muž. Lumov. Takže, milí studenti, vítám vás na dnešní hodině kouzel a kouzelný formulí. Dnes, jako studenti prvního ročníku, se naučíte pár základních kouzel. Předpokládám, že mnozí z vás již si nastudovali svou učebnici. Tak, mám tady ve třech lahvích kapalinu. Zkusíme zamířit na tu první láhev. Naměřte všichni své hůlky a lomos! No moc vám to nesvítí, jo? Dobré, zamířme na tuhle láhev. Znova. Lomos! Proč se rozsvítila tamta? Jak míříte? To vy vzadu? Ne. Tak čemu se smějete? Tak, znova, připomínám, tato lahe, ne tamta, tato. Los! No konečně, to je teda materiál. Jaké je kouzlo na zvětšení něcoho? Mám třeba vyfouklý balón a chci ho nafouknout. Co byste použili, jaké kouzlo? Nikdo neví? Tak honem do učebnic a kouknout. Kde máš holtičku učebnici? Já nemám. Zapomněla. Engorgio? Engorgio, správně. Tak, míč nemám, ale mám tu balonek. Když neumíte mířit, ještě jedno. Tady je malý balonek. Prosím vás, netrefte mi kolegu, ani mě. Já jdu bokem. Tak, připravit? Radši se schovej. Pojďte se, jak oni míří. Míří tam a tam se to zapálí. Tak, namíste na balonek a Engorgio. To máš dělat to Včko. No jak vám to nejde, ještě. Engorgio. No, pomalu to roste. Dobře, balonek máme nafouklý. Jak ho vyfouknem? Redusio. Redusio, správně. Tak, namíste hůlky. Zase všichni společně. Redusio. To bylo rychle. Nafukování vám nejde, vyfukování vám jde. Každý má metal na něco jiného. Tak, namířte své hůlky. Já radši uhnu, jak vás tady vidím, to první řadě, jak míříte na mě. Tak, a společně. Hrečku, máš! Co jede? No hrnečku dost, dost, dost. Zase je připalena, dneska nic. Už je starší. Takže, zkuste tady namířit do prostoru před ten hrneček. Počkejte, já si stopnu za vás, já vám nevěřím. Tak, namířte tam do toho prostoru, jak je ten hrneček. A bombarda! Bombarda! To bylo nějaký slabý studenti. No tak dobře, tak ještě jednou. Tak. Bombarda! Ještě mám. Ještě mám. Tak, třetí a poslední pokus a pak už vám nedovolím. Tak. Bombarda! To je něco lepší.